Hollywood Classic uvádí. Dárek z lásky. Veselé Vánoce! Michaelová? Rose Harrisonová? No teda. Já tě neviděla od... Střední školy? Jak se vede? Vzala jsem si Bobbyho Godekyho. Ne. Máme 4 děti, umíš si to představit? Ale o mě už dost. Jak se máš? Co děláš? Jsem taky vdaná. Hal pracuje jako právník na Wall Street. 2 holky, 2 dvojčata. Jo, Brittany a Ashley a... Pane bože, za 7 hodin mi přijde na večeři 35 lidí, rodina a přátelé, musím běžet. O, 35? Jo, ráda jsem tě viděla, tak zas někdy. Určitě, v seznamu jsou jediní Godekyovi v Hartfordu. To se vsadím. Jo, bezvadný, že jsme se potkali. No nic, já už musím. Nechceš jet se mnou taxíkem? Ne, jdu jen kousek. Hezké Vánoce. To není možný. Za nic. Dobrý den, v kolik začíná besídka? Jaká besídka? Vaše besídka, v kolik začíná? Tohle je pohotovost a ne nějaký zábavní podnik. Ale pořádáte každý rok besídku, ne? To ano. Ale pro pacienty. Chcete se stát naším pacientem? Nikdy nevíte. Jste hodný, že jste přišli. Vypadáš dobře. Děkuji. Jak ti dnes je? Hádej, co jsem ti přinesla. Všechno, co máš ráda. Uzeného lososa z kapary a roketový salát. A mám tu nakonec puding. A? Určitě si říkáš, proč tolik dobrat, protože jsou zítra Vánoce. A to znamená, že spolu strávíme celý dnešní den, mami. Jenom ty a já. Co tomu říkáš, mami? A že nevíš, koho jsem potkala?
Debbie Carmichaelovou, teda teď Godekyovou, vzala si Bobbyho, což se dalo čekat. Mají 4 děti, žijou v Connecticutu. A snad úplně přetékají láskou a štěstím. Nána jedna blbá. Vem si kousek lososa. Máš ho ráda, pamatuješ? Je to nutný, od včerejška si vůbec nic nejedla, tak dej si kousek lososa, jenom malý kousíček, šup. Jestli ho nesníš, nemůžeš dostat zákusek, no tak. Jak chceš, nic se neděje. Tak víš ty co? Zkusíme to později, ano? Koukni se, to jsem koupila. Andílka na věnec. Je moc krásný, viď? Já. Oh. Dobrý den. Neměla jsem tušení, že tady někdo je. Jen já. Chtěla jsem to tady na Vánoce trochu oživit. Víte, bylo mi ho moc líto, že za ním nikdo nechodí. Jo. Bylo mi to moc líto. Kromě vás, ale ještě jsem vás tu neviděla. Nemyslím jako, že jste tu nebyl, to jistě ano, jenom jsem vás prostě neviděla. To je anděl. Krásná figurka v renesančním stylu. Díky, to je moc milé. Jsou Vánoce, ne? Hezké Vánoce. No, já už musím jít. Promiňte. Dobrý den, Rose. A zdravím vás. Rád vás vidím. Já taky. Byla jste za matkou? Hezky jsme si to užili. A co vy? Zrovna za ní jdu. Doufám, že je vše v pořádku. Jde to. Svobodná čtyřicátnice sama o Vánocích, ale zvládnu to. Stačí se pár dní vyhýbat kuchyňským nožům a otevřeným oknům. Já vím, ale stejně by se na to... Že vy jste myslela matku. Ano. Trapas. No nic, naschle. Nechtěla byste svést? No tak, jsem Polda, důvěřujte mi. Já jdu ale na oběd sem. Tak vás trochu povozím a potom vás tady vysadím. Mě vozili už lepší. Vy mě nejspíš nemáte čím překvapit. Tak si mě vemte a něco uvidíte. Neříkejte, že chlap jako vy. Ještě pořád není ženat. Čekal jsem. Ano a na co? Na vás. Oh. Tak jo. Ale musí to být rychle. Hned se začnu nudit a na oběd mám jen hodin. Víte, jak vás miluju, Nino Vasquezová brzy Rayliova? Ne. Jak moc? To se ani nedá říct. Tolik, že by si se mnou i zatančil. Teď zrovna ne. Prosím, prosím, ne. Na svatbě se mnou budeš muset tančit. Dobře, zařídím. Dobré ráno. Ráno, spíš odpoledne. Máš zapracované úpravy té knížky? Dala jsem ti je na stůl. Fajn. To máš ode mě k Vánocům. Oh. Jestli to nechceš vyměnit. Určitě to budu chtít. Určitě to vrátíš. Volala ti sestra. Na Vánoce za tebou přijet nemůže. Nezvládá to, co váš otec zemřel. No. Takže pojede radši nahory meditovat s buddhistickými mnichy. To jí pomůže. Volal tvůj bývalý muž, jestli bys nechtěla strávit Vánoce u nich v Connecticutu s jeho krásnou ženou a dokonalými dětmi. A tvá psychoterapeutka ruší vaše sezení, protože jí její manžel koupil jako dárek úžasný zájezd do Paříže. Ještě něco? Párkrát to zvonilo, ale bála jsem se dalších jobovek, tak jsem to nezvedla.
Ty se směješ? Ale to nic, jenom mi to přišlo vážně legrační, že ženská, která nikdy neměla děti, dělá redakci dětské knížky. Přitom by pro mě bylo vhodnější, vaříme pro jednoho, nebo třeba jak nejsnáz přežít Vánoce o samotě. Nedívej se, tak nic mi není. Můžu ti dát radu? Ne. Staráš se o svoji maminku už skoro 10 let, je to tak? Jo. A předtím se starala o svého otce a taky o manžela, který se na tebe vykašlal, když jsi s matku vzala k sobě. A nezapomínej na... Co z toho plyne? Měla by ses přestat starat o všechny kolem a začít myslet na sebe. Jak říkala moje babička, ty potřebuješ... Já vím, aby se teď někdo staral o mě. Ne, ty potřebuješ sex, dobrý sex. To ti říkala babička? Jo, říkala. A mimochodem, už se tu zase po tobě ptal Marko. Ten má tedy ale výdrž. A hlavně je tak sexy. Je pro mě moc mladý. Každá tady v baráku by ho chtěla. Já ne. Já chci hrnek kafe. Tak kafe. Vyspi se s ním kvůli mně. Ne. Pak bys mi to mohla vylíčit. Nikdy, ne. Kafe, chci jen to kafe. Jasně, jak chceš. Nino, ne. Ne, jinak přijdu pozdě. Ne, vážně, Denis na mě čeká. Nezlob se. Jsem měl strach. Včera si nebyla v práci. Už jsem se bál, že si odjela na Tahiti a vdala ses mi tam. Takovou věc bych s tebou nejdřív zkonzultovala. To doufám. Tak, vyrazíme na večeři? A nemáš náhodou u závěrku nebo tak? Jíst musím. Tak já... Kdy? No... Dneska? Dneska? Je štědrý večer, tak jsem myslel, že... Ne, nic nemám. No fajn, tak půjdem. Skvěle. Dneska. Jo. No. Po práci. Jo, jasně. Jistě. Šťastné a veselé! No, vína už nic. Jo. Nádher. Ty jsem dostal. Od koho? Od Brennera. Od Brennera. Právníci dávají koncipientům dárky. Nezačínej zas. A co? Jiným ženským by to lichotilo. Jo. Že si za týden mají brát psychopatickýho žárlivce. Jo. Večer doma, ano? Jasně. A miluju tě. Nemohl byste mi přinést kolonky? Jo, hned.
Tak jsem se rozhodl, že přes Vánoce budu v nemocnici. Vím, že to zní divně. Nemocnice je to poslední místo, kde by lidi chtěli o těchhle svácích bejt. Díky. No jo, jenže ze všech Vánoc, který jsem v životě zažil, za něco stály akorát ty, když mi bylo 14. Vymlátil jsem se na sáňkách a zlomil si nos. A byl jsem celý den ve špitále. Hrozný. Právě že ne. Uspořádali nám tam parádní besídku. Sestřičky se dokonce převlíkly za elfy a nalejvali nám taky vaječný koňak. Normálně s alkoholem. A dali nám dárečky. Bylo to skvělý. To bylo to nejlepší, co jsem kdy zažil. Alvin, to... Nezlob se. Víš, kolikátý to je? Čtvrtý. Kde jsi byl? Plánovali jsme svatbu. Dej si ještě a pojedem. Co si dáte? Jenom kafe. Ahoj. Ahoj. Jedno kafe a rychle. Jistě. Co to mělo znamenat? Jak to mám vědět? Ty ho znáš. V životě jsem ho neviděl. Fakt ne? Jasně, že ne. Protože se na tebe dívá tak nějak... Zvláštně, víš, jak to myslím? Ne, jak jako? Prosím, tady je vaše káva. Myslím, že pijete černou, že? Černou. Ještě jsem vzal mandlové sušenky. Mandlové sušenky mám nejradši. Já vím. Ten po tobě pěkně jede. Ale, neblbni. Sleduji, jak z tebe nespustí oči. A ten úsměv znám, ten používám taky. Nepřeháněj to, je milej. Je to řek, nebo co? Ty se pořád líbají, navíc mu to asi nemyslí. Tomu to pálí dost. A taky se mu líbějí dva chlapi v uniformě. Nezdá se ti? Dva, jo? Dívá se na mě, ne na tebe. Po mě taky koukal. Ani po tobě nevzdechnul. Co, chceš říct, že si mě chlapi nevšímají? Jak to myslíš? Já když jdu po ulici, tak se za mnou občas nějaký mužský otočí. Ne, to jsem neřekl, jen to, že tenhle ten se zajímá o mě. Ano. Co to žvaní? Prosím tě, zapomeň na to, jo? Klidně si ho nech. Nech už toho. Nebudete kupovat nábyteče? Řekl jsem, nech toho. Já si to půjdu vyjasnit. Počkej, počkej, Majky, uklidni se, jo? Nezapomeň na to, že jsi policajt, tak neblázni. Špatně se ovládáš, kašlej na to. Jseš policajt. Artie, tady máš ten sendvič. Máš ty prachy? My ještě ne. Hele, Jules, jestli chceš jít za Arizonou, musíš cálovat. Mně přece můžeš věřit, ne? Já to potřebuju. Řekni kam a já ti ty prachy přinesu. Tak dobrý. Potkáme se před starým bijákem na Avenue A v 10 večer, jo? Ale sám, dovnitř nechoď, počkej na mě. A proč? Protože Arizonu nemůžeš jen tak přepadnout. Tak jo. Děkuju, Glenne, fakt si mi píchnu. Vždyť jsou Vánoce, volené. Sejdete se se mnou? Cože? V 9 končím, můžeme se setkat, už je to tak dlouho. Dlouho od kdy? Co jsme my dva? Co? Co jste... Ale já vás neznám! Radím vám, nechte toho! Dobrý, dobrý, Majky, dobrý, počkej. Chci si to s ním vyřídit. Dobrý, dobrý, nech to na mě. Ale tohleto... Chcete skončit ve vazbě? Ne. Tak neotravujte mýho parťáka. To pořád nechápete, je už to taková... Hele, doba... už dost, stačí, jo? Ten není pro vás, tak přestaňte. Ano? Nikdo za ním nechodí, žádní příbuzní, až na toho muže, co tam dnes byl, ale ještě jsem ho tam nikdy neviděla, tak jsem si říkala, že bych měla něco udělat, leží tam tak sám. A zvlášť o Vánocích, to je strašné. To se mi na tobě líbí, Rose. Co? Že máš takový zájem o druhý. Ale stejně mám pořád takový pocit, že... vlastně vůbec nejsem tvůj typ. To bych posoudil já sám. Když jsem s tebou, cítím se někde malinko nesvá. Tím se netrap, budem se bavit. O, tak jo. To potřebuju ze všeho nejvíc, pobavit se. Já taky. Dobře. Skvěle.
mají nejlepší pizzu ve městě. Hmm? Hmm? Dobrá. O víkendech stojí dokonce fronta kolem celého bloku. Proč nemáš přítelkyni? A nebo nějakou máš? Měl jsem, ale před časem jsme se rozešli. Oh, to mě vážně mrzí. Ne, vůbec mi to nevadí. Proč ti to nevadí? Co je? Sýr. Sýr? Jo, máš ho v koutku. Oh, bože. Udělám to. Zachránil jsem tě od Tonyho pizzy. Co chceš dělat teď? Nechceš jít do kina? Ne, to ani ne. Tak se projdeme? Jo, ale je tam zima. Nebydlíš tu někde? Jo. Tak bychom mohli zajít k tobě a napít se. Marko, já... Rose, děláme v jedné budově, o nic nejde. Znáš mě přece. A ještě dobrý večer. Já doma nic nemám, leda vaječný koňak. Ten mám hrozně rád. Tak jdeme? Jasně. Skvěle. Máš to ve městě příbuzné? Ne, mám celou rodinu na Floridě. Tady jsem jen já. Hezký bývák. Bydlíš tady sama? To je dům mé matky. Aha. Tak jsme tu. Dojdu pro koňak. Chci ti říct, že mě děsně přitahuješ. Děkuju. Donesu ten koňak. Já se ti nelíbím? Jo. Jsi atraktivní mužský. Ale na mě to bereš trochu moc hopem. Dobře. Začneme polibkem. Až budeš chtít, zrazíš mě a přestanu. Dobře. Tak jo. Slibuješ? Ne. To stačí. To netrvalo moc dlouho. Jo, víš, já jsem jen... Já... Jak dlouho to je, Rose? Co? Kdy jsi naposled měla rande? Jsi moc krásná ženská. Měla bys někoho mít. Někoho jen já. Jenom pracuješ, nikam si nevyrazíš, že ne? Neuzavírej se. Život není špatný, užívej si ho. Uvolni se. Víš, já nezlob se, nějak to na mě nefunguje. Co se stalo? Když mi někdo řekne, že se mám uvolnit, tak mě to rozhodí. A zatvrdím se. Já myslel, že si užijem večer. Jo, já taky, jenže... Chtěl jsem tě rozptýlit. Já vím, ale... Asi to nejde. Chápu. Asi bych měl jít. Ano. Dobře. Promiň mi. Ty promiň, uspěchal jsem to. Byla to chyba. Ne, to ne, je to moje vina. Ano, tvoje vina. Hezký svátky, Rose. Hezké svátky. Jo.
půjdem spolu do Betléma. Co je ti? Trochu se mi od rána zvedá žaludek. Asi mi haprujou nervy. Tak nic nedělej a odpočívej. Teď seš jako roková hvězda. Půjdem spolu do Betléma. Ahoj. Jak to, že jsi doma tak brzo? Ty budeš Mike. Těší mě. Co to děláš? Chystali jsme ti překvapení. Teče mi krev. Co máš tím chlapem, Nino? Máš kapesník. Co dělá ten kašpar u nás? Začínáš to trochu přehánět, Majku. Já jo? A on tady dělá co? Seš na hlavu? Co je to za chlapa? Je to můj kamarád. Chtěla jsem ti s ním připravit překvapení. Tak překvapení, jo? Je aranžer stromku. Tak se na mě prosím tě nezlob, asi jsem se spletl. Nepovídej, ty se totiž pleteš pokaždý. Na ulici si zmlátil chlapa, protože si myslel, že se na mě dívá. Taky, že se díval. No a? To muži dělají, tak se s tím smiř. Je mi to opravdu moc líto, jo. Já vím, prostě mě to rozlítilo. Viděl jsem vás, jak se spolu bavíte. Kdy jako? Jak jsem tě odvezl do práce. Vysadil jsem tě a viděl jsem vás. Ty mě šmíruješ. Nikoho jsem nešmíroval. Viděl jsem jenom přes sklo, jak se spolu bavíte. Jenomže pak jste se začali objímat a líbat. Líbal si mou ženu. Vážně tady o nic nešlo. Jenom klid, věř mi. Děkovala mi. Za co děkovala? To je šílené. Můžu ti dokázat, že se nemusíš ničeho bát. Oh, tohle jsem je úplně zbytečný. Jasně. Nino, omlouvám se. Ulicem, promiň. Pane Calvere, pane Calvere! Dlužíte mi za nájem, když nezaplatíte, tak letíte, nechám vás vystěhovat! Ale říkala, že jde za tebou. Já nevím. No nic, hele. Řekni jí, že jsem volal, jo? A že jí miluju. A že se omlouvám. Zbohem. Co tady děláte? Musím vás vidět, chci s vámi mluvit. Vybral jste si dost blbej den, určitě jste si mě s někým spletl. Ne, věnujte mi jen 10 minut. Ani 10 sekund, nemám zájem. Všechno vám vysvětlím a potom už vás nikdy nebudu obtěžovat. Dneska je štědrý večer, to nemáte kam jít, nečeká na vás rodina. Co ode mě chcete? 10 minut, prosím. Tak jo, 10 minut. Jdeme rychle. To je pro vás. Není to nic moc, jen taková drobnost. Dík. Posaďte se. Nemáte něco teplého k pití? Dáte si kafe?
A na to byste byl hodný, díky. Víte, nechtěl jsem vás vyplašit, jen jsem měl strach, že mi zmizíte a že už vás neuvidím. S někým jste si mě spletl a rád bych věděl, o co jde. Nic proti vám nemám, pane... Arty. Mandlové sušenky. Vaše oblíbené. Jo. Můžu? Jedno. Jasně. Jsem těhotná. Blahopřeju. Díky. Jenže já se zrovna rozešla se snoubencem, kterýho si mám za týden brát a kterýho hrozně miluju a který je strašný žárlivec, co si myslí, že se mnou chce každý chlap spát. A šíleně mě tím štve. Jsem asi pěkně střelená, když vám to všechno povídám, nemyslíte? Ale ne, vůbec ne. Já na sebe taky všechno vyžvaním. Někdy to jen musíte říct nahlas, abyste si ujasnila, co dělat dál. Děkuju. Jsem Nina, promiňte. Moc mě těší. Rose. Jste Strejdova přítelkyně z Pittsburghu, ne? Už je večeře. Pojďte do jídelny. Je to vidět, že jsem rečila. Ne, vypadáte perfektně. Ale já s vámi nemůžu... Jdem si to užít. Já radši půjdu... Nino, por favor, potřebuju pomoc. Můžeš? Ale... Děti, ne, prosím. Díky. Pojďte honem se. No tak. Mario, všichni jsou u stolu. Mohla byste mi říct, kde je toaleta? Tady, tyhle ty dveře. Děkuji. Už jdeme. Jdeme. Já se omlouvám, promiňte. Ne. Byla to pitomost, nezlobte se. Zůstaňte s námi, prosím, pojďte zase zpátky. Vyříďte jim, že se omlouvám. Ale za co? Že jsem se k vám na Vánoce tak vetřela, že jsem vám zkazila večeři, že jsem šílená, že... Pojďte zpátky, můžete být u nás. Jste Zůstaňte. Moc hodná, ale... Prosím. Já se tam nehodím.
Já taky ne. Dneska ne. Za rohem je bar, mohli bychom tam jít a popovídat si. Budou vás schánět. Jo. Já pak přijdu. Tak co? Vy jste střelenější, než jsem já. Pojďte, je zima. To je fakt. Jo, vánoční deprese se na mě zasvrhla, protože mi moje kost se striptérem zdrhla. Trapnej příděl pro ní sem, se šrajtoflí prázdnou. Vím, že mě miluje. Je to skvělý kluk, je hodný. Jinak bych s ním přece nebyl. Ale je tak trochu... Uzurpátor? Jo, uzurpátor. On vztahu, který máme, nevěří. Nevěří tomu, co cítíme. Už jsem se dokonce modlila, aby se změnil, ale už nevím, jak dál. A navíc příští týden se máme brát. To je přece na celý život. Takhle žít nemůžu. Jenže bez ní si to už neumím představit. Máte ho moc ráda. Jo, strašně. Taky jsme se rozhodli, že budeme mít dítě. Protože už máme vlastní byt. Oba po dítěti toužíme hrozně moc. I když šance je dost malá. Jste těhotná? Jo, tohle taky ještě není jisté. Tak si udělejte ten test, ať v tom máte jasno. Podle doktorů mám jenom velmi malou šanci, že bych někdy otěhotnila. Už několikrát to vypadalo dobře a pak nic, takže si nechci dělat test, abych se zase nesklamala. Sice mi teď bývá špatně, ale to je určitě ze všeho toho stresu. Dámy a pánové, dovolte, abych vyhlásil malou soutěž. Vítěz získá tenhle fantastický stromeček na mém piáně. Stačí jen publiku říct, proč nesnášíte Vánoce a my to posoudíme. Tak to pojďte zkusit. Kdo má zájem? Uvědomte si jedno. Všichni máme nějaké chyby, ale když konečně najdete skutečnou lásku, tak ji přece nezahodíte. Je třeba bojovat. Ano. Ano. Takhle pila kávu taky moje žena. Byla to její jediná neřest, tedy pokud se to tak dá vůbec nazvat, víte. Dávala si do večerní kávy trošičku brandy. Tuhle značku. Tak, jako to děláte vy. Kdo jste? Choval jste se ke mně moc hezky, tak bych vám to měl konečně vysvětlit. Je to dost těžké, nevím, jak to přesně říct. Ťuky, ťuky, kůzlátka, děťátka. Veselý Vánoce, Majky. Co tady děláš? Co dělám? No, tě přece rozptýlit. Tohle jsou Holly a Mary. To je Mary. Dobrá dvojka, ne? Holly a Mary. Hele, co jim říkáš? Nebude ti vadit. Zrovna se mi to moc nevíme. Ne, zrovna, zároveň nemůžete to minout. Běžte rovně. Nezlob se, ale já jsem nečekal, že přijdeš. Ne, hezký buchty, co? Jo, jenže já... Zamlouvám si tu zrsku. Co se děje, Majky? To je ten chlápek z restaurace. Zjistím, proč je na mě fixovaný. Ty jsi ho pozval do bytu, co tě to napadlo? A co je na to? Co když je to nějaký magor? Ne, myslím, že není. Je zvláštní, ale milej. Cože? Majku, nechceš mi něco říct? A co bych ti měl říkat? Chci zjistit, proč se tak chová. Hele, jsem tvůj parťák, můžeš to říct, já to pochopím. Jsi fakt strašná. A co je už na to? Tady. Co po ti hned nedá? Já ti to pak vysvětlím. Holky, děkuji, že jste přišli a chtěli mě přinést na jiný. Já chci zjistit, o co tady. Kdyby něco, tak jsem na mobilu. Ano, jsem na mobilu, nezapomeň. Kdykoliv zavolej, jsem na mobilu. Bude to dobrý. Pa, Majky. Co je? Víte, že mě velice přitahujete. Tak moment. Já nejsem gay. To já nejsem taky. A mám rád ženy. Já je zbožňuji. Já myslím jako, že se mi fakt líbí. Mně se líbí taky. A budu se ženit, budu si brát úžasnou holku, kterou hrozně miluju. Já byl taky ženatý a svou ženu jsem miloval. A ta žena jste byl vy.
Co jste říkal? Věříte v reinkarnaci? Proč se ptám? Když jsem viděl, jak se na mě díváte, hned jsem věděl, že vy jste ona, že jste má Angelina, moje žena. Tak to už stačí, zmizte odsud, vypadněte odsud, nedotýkejte se mě. Prosím, neodmítejte mě. Ježiš, to je zima. Zatop, nebo tady zmrzne. To je zima. Dělej, rychle. Tvážíš se jako kakabus. Ten chlap, co je u mýho parťáka, se mi nelíbí. Prosím tě, neblázni. Snad je to velký kůl. Jo. Hele, nech to. Něco mi na tom nesedí. Ale jdi, slyšíš, můžeš toho večírek, na chvilku nechat. Tak co je? No jasně. Říkám ti, že ten chlap se mi líbí. Je to makr. Spokoj, nechte mě. Ježíš, co to? Vy jste se na mě smluvili, že jo? Ne, počkejte, já mu to budu vypluvit. Fakt, neblázněte. Puste mě ven, holky, ano. Já musím ven. Musím za svým parťákem, tak mě puste. Vážně, musím. Jdu za tím psychoužem, co stojí venku. Zůstaňte tady, počkejte v autě, já se vrátím. Ano, vrátím se. No tak co je, kam jde? Nechci, nechat nikam. Nino. Co se děje? Hrozně moc tě miluju. Ale ta žárlivost mě ubíjí. Víš, tak mě to svazuje. Nemůžu dýchat. To je proto, že tě moc miluju, Nino. Až moc. To je přece šílený, no tak. Ale není. Musíš toho nechat, Majku. Jestli máme spolu být, tak mi musíš dát trochu volnosti. Já mám i vlastní zájmy. Kariéru. Práci, kde musím mluvit s muži. Na tom přece nic není. Jo, jenže ti chlapi tě chtějí dostat do postele. Někteří se snaží, no a musíš mi věřit. Který? Co který? Který se snaží. Ne. Jsou to snad moji kámoši? Kdo to je? To jsem neřekla. Chlapi z práce? Potkal jsem je už někdy. Slyšel jsi, co jsem ti říkal? Řekni, kdo to je? Co jsou zač? Proč jsem sem chodila? Ne, počkej! Poslouchej! To já mě ale s vámi bavit nechci. Všechno mi to říkat nebudu. Mluvte se promiň, mnou, že ano. Jsem tě neposlouchal. Mikey! Taxi! Mikey, tenhle tvůj kamarád se tady schovává. Neschovávám, jen jsem čekal, jestli nepůjdete dolů. Nechte mi ho, blízko. Počkejte v autě, prosím vás. Ano, počkejte. To je vaše vina. Nemůžete mi dát už pokoj. Jste můj život. Měli jste za mnou, slyšíte? Mikey, nech to, dobře, to stačí. Běžte, už někam, je to jasný. Mikey. Co jsi to udělal? Já nic. Sanitku. Zavolej sanitku. Jo. A poslední soutěžící je Rose Harrisonová. Já nesnáším Vánoce, protože... No, že bych je vysloveně nesnášela, to ani ne ono. Totiž... Mně se na Vánocích líbí plno věcí, třeba taková ta těžítka, jak v nich sněží a je tam sněhulák. No jo, dobře, pardon. Otěhotněla jsem v létě, to mi bylo 25 a i když jsme to s manželem zrovna moc neplánovali, děti jsme stejně vždycky chtěli, tak jsme se moc těšili a věděli jsme, že to bude holčička, tak jsme dětský pokoj vymalovali na růžovo. A jméno jsme vybrali podle budoucích babiček. Olivia May. Těhotenství bylo fajn a porod taky. A když se narodila, vypadala úžasně. Měla takové malinkaté prstíčky na ručičkách i nožičkách a světlé vlásky, ale... Ale nevím, jaké měla oči, protože já jsem je... Já jsem je neviděla, protože její... Srdíčko se totiž zastavilo, prostě se zastavilo, bylo nefunkční. A pak jsem se snažila otěhotnět znovu, ale už se to nepovedlo. A to je důvod, proč nemám ráda Vánoce. Občas, když si vzpomenu na Olivii May.
To je fakt smutný, paní, ale... Co to má společného s Vánocem? Ona... Olivia May se narodila a umřela na Štědrý večer. Neumírejte, Marty. V Bronxu jedna žena zabila manžela a pak obrátila zbraň proti sobě. Zanechala po sobě dopis ve svém bytě jen s jedinou větou. Tohle jsem si přála udělat už hodně dlouho. Další zpráva. Chvílíte vaječný koněk a jeste cukrový cordloráč. Na účet podniku. A přitom zhubněte. Zní to jako pohádka? Po pauze vám o této dietě řeknu víc. Čas na nákup posledních dárků pro stromeček se rychle krátí. Nákupní sezóna právě vrcholí. Kde vlastně ten chlap bydlí? Arizona? Ten vegetuje, kde se dá. Je to squatter. Každou chvíli je jinde. Uvidíš sám. Nějak se mi to nelíbí. Mně můžeš věřit, neboj se. Postará se o tebe. Co kdybych si to rozmyslel? To je mi ukradený. Já svý prachy dostal. Kdo je tam? Já, Glenn! Glenn? Vítám tě! Někoho jsem za tebou přived! Pojď dolů, ať se na něj kouknu. Běž sám, já to počkám. Nepůjdeš se mnou? Neboj se, je to v pohodě. Ahoj. Co bys ode mě chtěl? Glenn říkal, že... Glenn říkal co? Glenn říkal, že lámete ruce. Jo. To si nevymýšlel. Na čí ruce by to měly být? Moje. Ježiši, pardon, omlouvám se, to je všechno moje vina. To v pořádku? Ano, jenom trochu náročný vánoční večírek, ale teď jste se ptal na mě, ne? Ano. Radši už se ptám. Jak se má Helen? No, krevní tlak má ještě trochu vysoký, ale od rána se to už zlepšilo. Ano, tak ale pořád sláva. Nechce jíst. Já musím vám říct, že mě to trápí. Jestli dneska něco nesní, budeme jí krmit pomocí hadičky. S tím si nelámte hlavu, máme velké plány. S maminkou si zaspíváme koledy, dáme si dort a vaječný koňak a rozsvítíme si vánoční stromek. To je senza. Ano, bude to senza. Co říkáš, bude to senza? Myslím, že jo. Podívejte se, jak byla krásná. A ještě je. A já byla jsem taková zakřiknutá holka, když jsem šla prvně do školky. Viděla jsem učitelky a nechtěla jsem jít dovnitř. Máma mě vzala za ruku, odvedla mě tam a řekla, že na mě počká. A skutečně, když jsem se během dne podívala z okna, viděla jsem ji, jak čeká v autě a už jsem se vůbec nebála, protože jsem věděla, že je tam se mnou. A já teď tady budu s ní. Jenom nějak... Netuším, jestli o mě vůbec ví, chápete? Ovšem, že o vás ví. Není to vidět, ale ví o vás. Helen ztratila paměť a schopnost poznávat lidi, ale o jedno nepřijde nikdy, o svůj cit. Pořád nás ještě vnímá. Jsem si jistý. Proto se jí máme dotýkat a mluvit na ní. Říkám vám věci, které sice dávno víte, ale člověk zapomíná. Díky. Nemáte zač. Večer se za ní zastavím a kouknu na ní.
No nic. Na začátek si dáme mrkvový koláč, co? Tak. Tady je. Aspoň kousíček. Vem si, mami. No tak. Nezlob. Slyšela jsi pana doktora, nedá se nic dělat, jíst musíš, tak si aspoň prosím kousni. Mami. Tak šup. Musíš přece něco jíst. Ach jo. No tak aspoň ten stromeček. To jsem vyhrála. Hezký, ne? Trochu to tu oživí. Fajn. Líbí se ti? Hezké Vánoce. Já to hned spravím, hned to bude. Možná stačí jenom... Sakra, co s tím krámem je? Neboj se, hned to bude, já to spravím. Mám vás ráda. Vemte ho na dvojku. Proboha! Co se děje? Hromadná havárka, nedáme. Počkejte, sedněte si. Nenechte ho umřít. Povězte mi. Hledám maminku. Měla nehodu na dálnici. Musíš nevíte, co s ní je. Evelyn Jenkinsová. Tak, pojď. Žádná besídka asi nebude. Dneska ne. Jestli chcete, tak vám sleju vaječnej koněk, co nám zbyde. Když mi bylo 14, to bylo jiný. Nejlepší Vánoce v životě. Jasně. Promiňte, čekám tu už 2 hodiny. Jak to vypadá s Artym Venizelosem? Zeptejte se sestry Steinové. Promiňte. Chci se zeptat na stav Artýho Venizelose. Jste z rodiny? Ne, tak docela jsem. Buď jste, nebo nejste. Jsem jeho přítel. Takové informace vám nemůžu poskytnout. Je to přítel, rozumíte? Dobrý přítel. Ať si je třeba kněz, když není příbuzný. Díky, slečno Rečitová. Hele, pokusím se vám zjistit, co půjde. Teda, to byste byl hodnej. Totiž nejsme doopravdy přátelé. Vážně? Nevadí. Já si to myslel. Když bych rád. Vy jste ten z nemocnice. Charlie Boyd, vy jste ta s tím andělem. Co tady děláte? Vy jste mě sledoval? Ne, vůbec ne. Tak proč jste sem tedy chodil? A co tady děláte vy? Buďte tak hodný a nechte mě. Když vidím ženu, jak stojí na molu a dívá se dolů, musím pomoct. Já nestojím o vaši pomoc. Jestli skočíte do řeky, budu tam muset za vámi. Kdo mluvil o skákání do řeky? A vy byste za mnou skočil, i když jste říkal, že neumíte plavat? Jo, protože se to má. Vždy děláte, co se má? Dělám. Můj zlozvyk. Povíte mi váš příběh? Umím naslouchat. Zkuste to.
Tak vám povím ten svůj. Ještě dřív večer a já jsem sám. To je všechno? Že jste sám? Nic lepšího nemáte? Ale mám. Já jsem kněz. Vážně? Už 20 let. Loni jsem kněžský stav opustil. Už na dobro. Začal jsem znovu žít. A takhle jsem dopadl. Katolická rodina je pryč a vlastní nemám. Jsem sám. Páni. Smím hádat, co je vám? Jo, beze všeho. Jste přitažlivá dáma, která ztratila klobouk a mrznou jí uši. Přesně. Tak to jsem vyhrál první cenu. Nechcete si vzít taxík a jet na kávu? A já budu hádat se zdál? Až po vás. Můžu pokračovat, Rose? Jste úžasný člověk, ale nevíte to, protože jen pomáháte druhým. Vy taky pomáháte svému příteli. Děkuji. Je to váš dobrý přítel. Co je vám? Ale to ten můj žaludek bolí. Už aby jsme tam byli. Není mi dobře. Víte, já nedaleko odsud bydlím, tak jedeme tam. Jde to? Jo, šéfe. Na třetí světelné doleva. Jste hodnej, že mi tak pomáháte. To nic. Nemocniční předpisy jsou v tomhle směru proti nám. Jednou, když onemocněl můj milenec, tak se... Počkejte, to jste špatně pochopil. Randy, já s Artym nemám nic společného. Jsem rád, že mě vezmete za ním do pokoje, ale nechodíme spolu. Vlastně se ani neznáme, on je číšník a já si objednal kafe. Tak se seznámili naši, kámo. Máma obsluhovala tátu, ale on si objednal tuňákovej salát a... Ne, hele, já nechci, aby to vypadalo, že... Ne, nebojte, umím mlčet jako hrob. Je stabilizovaný. Zaplať pámbu za ty dary. Běžte za ním. Mně je fuk, co řekne doktor. Řekněte mu, co cítíte. Uslyší vás. Majku, máš chvilku. Ahoj. Ahoj. Kdo to je? To je fuk. Co chceš? Byl jsem si tohohle chlápka proklepnout v archívu. Odseděl si skoro 4 roky z 10letýho trestu za zabití v 79. A opravdu? Jo, tvůj kámoš. Domácí hádka. Tenhle Venizelos přišel domů a s jeho ženou tam byl chlap, jenže to nebyl milenec, jen její starý přítel. Arty se rozzuřil, obvinil ženu, že je mu nevěrná, začal se s tím chlapem hádat a nakonec se do sebe pustili. No a přitom ho schodil ze schodu. Chlap si zlámal vaz. Za pár hodin v nemocnici zemřel. To není všechno. Než přijela policie, jeho žena skočila do auta a ujela. Švihala si to asi 100, v zatáčce dostala na ledu smyk, vlítla do auta v protisměru a byla na místě mrtvá. Mikey? Mikey, je ti něco? Ne. Ne, v pohodě. No, aspoň víme, že to je cvok. Ne, on není cvok. Jasně, já vím. Radši tě vezmu domů. Já tady ještě na chvilku zůstanu. Oni se o něj postarají. Nech to bejt a pojeď. Denise, hele... Něco se děje a já nevím co, ale chci to zjistit. Díky, že o mě máš starost, ale já to chci vyřešit. A dáš si pozor? Jo, určitě. Já. Tak si užij Vánoce. Ty taky, hezký svátky. No, já jsem nic neviděl. To pořád šílí. To se ani neptej. Fajn, ahoj. Měj se. Je to horké, opatrně. Jsou v tom švédské kapky na žaludek. Dík, že jste mě sem vzala. Ach, to nic. Pomáhat bych měl spíš já vám. Ach, to já se starám o druhé, už jste zapomněl? Ne, celá já. Neříkejte, že vám nic neschází. Co myslíte? No, co si přejete ze všeho nejvíc, Rose? S
by mi stačilo přečkat tuhle noc asi... To je jiná. To vám můžu pomoct. Tím jsem řekl, že přespím tady? Skoro jo. Ano. Tak snad abych šel. Ne. Zůstaňte. Opravdu? Ano. Když mi řeknete, po čem toužíte vy? To by šlo. Nechci být sám, až budu umírat. Je to neskromné? Ne, ne. Ne. Je to on? Věřte mi, byl tady už dopoledne. A udělal si to schválně? Stoprocentně. Pokud je to tak, můžeme si ho tady nechat 24 hodin na pozorování, aby si znovu neublížil. Ať si s ním ještě popovídá psychiatr a pak se uvidí, co dá. Tak dobře. Jestli tady nebude Besídka, tak já bych šel. Nemůžu vás pustit. Proč? Chce vás vidět jeden doktor. Na co? To jsou předpisy. Nemůžete mě tu přece držet. Já ne. Tamten jo. Ještě si sedněte. Charlie, můžu se vás na něco zeptat? Proč jste po 20 letech opustil kněžský stav? Ztratil jsem víru. Začal jsem pochybovat o existenci Boha. Což není u kněze to pravé. Odešel jsem. To mě mrzí. Nemusí. Jak jste na tom vy? S čím myslíte? Se svojí vírou. Tak nějak střídavě. Ano, proč? Máma má už pěkných pár let Alzheimera a přitom byla vždycky ten, kdo držel rodinu pohromadě. Teď se sama ani nevykoupe. Snažím se s ní navázat kontakt. Jak, když vás ani nevnímá? Tak třeba jsem... Jí přinesla rodinné fotky, vařím jí, přehrávám hudbu, kterou má ráda, chci jí najít... Úplně by mi stačila jedna jediná jasná vteřinka, abych potom věděla, že je to pořád ona. A daří se to? Ne. Modlíte se? Ne, už dávno ne. Jo, tak to dobře znám. Už vám zbývá jen 5 hodin. Dokdy? Abyste přečkala dnešní noc. Je to fascinující. Ale ne na 5 hodin. To ne. Dejte tam jinou kazetu. Jak se vede? Soráč, kámo! Chci odtud okamžitě pryč, slyšíte? Tohle je na nic, tak to vůbec nemělo bejt! Uklidněte se, prosím. Tak já se mám uklidnit? Jen klid, dobře, pane Calvete. Dobře, já se teda uklidním, už jsem klidný! Stačí vám to takhle, jo? Nebo takhle? Ne, nechce toho, uklidněte se, nekřičte tu. Ovládejte se, co to děláte. Běžte někam, hned mám zlomenou ruku! Já jsem nic neudělal, puste mě! No tak jdeme. Nechte mě, nechte mě bejt! Víte, Arty, chtěl jsem vám říct, že mě hrozně mrzí, co se dneska stalo, protože já jsem se nezlobil na vás. Já jsem byl naštvaný. Totiž... Arty, dneska jsem si to s Ninou pohnojil. Ani nevíte jak. Ačkoliv vy možná jo, že jo. Arty, řekněte mi, to, co jste dneska vykládal o mně a o vás, to o vaší ženě, to byl docela úlet, ne? Nedorozumění, že jo? Kdo jste? Jeho přítel. No, že vás neznám. Paul Venizelos. Aha, Michael Riley. Přivezl jsem ho sem. Děkuju. To nic. Jak se mu daří? Celkem to jde.
Děkuju, že jste s ním byl. Rád jsem vás poznal. Jasně. Majku? No? Nevykládal vám nesmysly o tom, že jste jeho reinkarnovaná žena? Vykládal, že jo? Tohle dělá úplně každé Vánoce od doby, co máma zemřela. No nic. Až se probudí, řeknu mu, že jste tu s ním čekal. Jo. To budete hodný. Jste ještě tady. Říká lidem, že jsou vaše reinkarnovaná matka? Jo, vždycky kolem Vánoc. Mrzí mě, co se vaší matce stalo. On vám to říkal? No, tak nějak se o tom zmínil. No, nikdy o tom s nikým nemluvil. No jo, je mi to líto. Pořád na to nemůže zapomenout. Hrabe se v minulosti. Nás nevnímá. Ať se my jako rodina snažíme sebe víc, když mu chceme pomoct, on nás nebere. Toho skleněného anděla má pořád u své postele. Možná v něm vidí její tvář. Anděla? Máma ho koupila na špičku vánočního stromečku. Chtěla ho tím překvapit. To vypadá, že se měli moc rádi. To měli. Táta chce odpuštění, nic víc. Je to tak špatné. Odpuštění od koho? Od ní. Udělal hloupost a mrzí ho to. Neměl příležitost jí to říct. Potřebuju se protáhnout. Hned přijdu. Kouknete na ní? To víte, že jo. Thank you.
Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se cítíte? Rose. Jestli už musíte jít, já to pochopím. Vážně, nakonec tu noc jsem přečkala, ne? Ano, jistě. Bylo to vaše přání. Jenom přečkat noc a nic víc? Ještě bych chtěla vědět, jestli vůbec za něco stojím. Ale samozřejmě. Ovlivnila jste život druhých víc, než vůbec tušíte. Jak to víte? Já patřím mezi ně. Chcete být jen zdvořilý? Ne, vůbec ne. Vážně ne. Zachránila jste mě. Zrovna jsem se marně ptal, kde je Bůh, a najednou jste tu vy. Říkáte neznámému na lůžku, že ho máte ráda. A od srdce. Tak jsem poznal, že Bůh je, že je tam s vámi. Vy jste tam byl? Ano. Proč jste to udělala? No, protože byl tak hrozně sám a já dobře vím, jaké to je. Ano, protože vaše matka chce, abyste žila svůj život. Co? Vaše matka chce, abyste začala žít. Ale vy ji neznáte. Ví, že ji máte ráda a jste s ní. Proč to říkáte? Chtěla, abych vám to řekl. To má být čert? Není to moc vtipný. Ne, počkejte, nemám moc času. Víte co, radši, Charlie, prosím, nechci to slyšet. Radši něco vám odejděte. Chci říct. Nechci, abyste tady byl. Já nic nechci slyšet, běžte. Neodejdu, dokud si mě běžte. Nevyslechnete. Včera se mnou mluvila. Jestli nepůjdete za je to těžké, policii, ale musíte začít odejděte. Žít. Ona to tak chce. Už tam volám. Uděláte jí radost. Radost? Radost? Máma ani neví, že je moje máma. Neslyší mě, nevidí mě a když se jí podíváte do očí, uvidíte jenom prázdno. Není tam, chápete? Dívám se, jak matka pomalu umírá. Tak mi tu o ní nemluvte. Nechci vás vidět. Běžte. Mám vás rád. Udělal jste si to sám, Julesy? Ne. Já myslím, že jste si to zranění způsobil úmyslně. Prosím vás, to je blbost. Je tahle komedie nutná? Jestli chcete domů, tak je. No dobrý, fajn. Tak hrajeme. Táta mi umřel, když jsem byl malý. Máma si vzala chlapa, co mě tlouk a kašlal na mě. Takže vás byl? Jo. Často? Když měl náladu. Jsou ještě spolu? Před pár lety umřel, což mi udělalo radost, víte? Kdy jste naposled mluvil s matkou? Už jsem řekl, že žádnou nemám. A chci vám pomoct, Julesy, ale musíte mluvit pravdu, ano? Povězte mi, tu ruku jste si zlomil sám? Jo. Proč? Když mi bylo 14, nevlastní fotr mě denně třískal. Jednou to zašlo tak daleko, že mámu hodil přes půl obýváku, tak jsem mu řekl, ať toho nechá. Nic víc, jen nech toho. Víte, co se stalo? Zlámal mi na třikrát nos a dokonce mě vyrazil z našeho baráku. Když mi ho ve špitále spravili, volali mámě, jenže nepřijela. Prostě mě tam nechala. Kdyby mi aspoň naznačila, že chce, abych se vrátil domů, že u mě stojí, tak bych se tam vrátil. Takhle jsem měl pocit, že mu dala přednost přede mnou a o to jsem na mou duši nestál. Třeba se bála, Julesy. Možná měla stejný strach jako vy, že dopustila, aby vám ubližoval. A byla možná ráda, že jste utekl, protože už vám nemohl nic udělat. Mohla to udělat z lásky. Nechcete jí zavolat? Potěší jí, když se ozvete. Ne, to nejde. Jen jeden telefonát. Na Vánoce by v nemocnici neměl zůstávat nikdo, jestliže to není nutné. Já si na chvilku odskočím.
Já myslel, že už vás neuvidím. Aha. Tak jste zpátky? Mám zavolat sestru? Ne. Co tady děláte? Čekám, až se vzbudíte. Dík, že jste mi pomohl, jsem vám za to vděčný. Není zač. Arty, poslouchejte. Chtěl bych vám něco říct. Odpouštím vám. Rozumíte? Je to dobrý. Už jsem vám odpustil. Někdo za váma přišel. Jak se cítíš? Zlato, já tam hned přijdu. Nino, pojď se na něco podívat. Co tady děláš? Trochu jsem přemýšlel o tom, co jsi říkala včera večer. Takhle jsem to říct nechtěla. Ne, vím, o co jde. Ale je to jinak. To já mám strach, a ne ty. Ono to totiž není tak, že bych ti nevěřil. Já nevěřím sám sobě. Mám strach, že se ve mně pleteš. Jsem jenom Polda. Nic víc. Já... Nenosím kvádra a nemám červený diplom. Neumím okecat blbosti, který jsem v životě nadělal. Neumím to. Ale chci s tebou strávit zbytek života. Michael. Jestli si mě už nechceš vzít, dobře. Nechceš se se mnou vídat, dobře. Nevíš, jestli mě ještě miluješ? Fajn, protože důležitá jsi ty a ne my dva. Ale jestli mi dáš ještě šanci. Já vím, že už jsem to říkal, ale teď to myslím vážně. Nechci tě zklamat. A taky tě nesklamu. Musíš mi věřit, změnil jsem se, jsem jiný. Majku. Nic neříkej, nech si to, co jsem ti řekl, projít hlavou. Jak jsi to říkala ty? Tohle je ono. Na celý život. Chci, aby jsi byla jistá. Ano? Dobře. A ať už se rozhodneš jakkoliv, buď šťastná. O tom jde ze všeho nejvíc. Neviděla jste muže, co chodí za tímhle pacientem? Ne, za ním vůbec nikdo nechodí. Jmenuje se Charlie Boyd a já jsem ho tady včera potkala. To jste se musela splést. Tohle je Charlie Boyd a nikdo to za ním nebyl.
Omlouvám se, musím na vizitu. Už je to dobré. Jsem u vás, Charlie. Můžete v klidu odejít. Už se nemusíte bát. Tohle jste mě zapomněl. Děkuju, Charlie. Ahoj. Ahoj. Můžu dovnitř? Jo, pojď dál. Říkala jsem si, že se stavím a dám ti dárek. A kde je? Mám ho tady. Hezké Vánoce, Majku. Vážně? Opravdu? Ano, jo. Miluju tě. Já tebe taky. Vezmeš si mě? Jo. Vezmeme se. Moc si mi chyběla. Šíleně tě miluju. Že bych mohl vaši dceru pozvat na večeři? Napadlo mě, že byste se za mě mohla přimluvit. Co říkáte? Jsem docela ona dobrá jí? Partie. Mami, ty jíš, to je úžasné. To mě těší. Já jsem, jen jsem tak... Mluvil jste s ní, je skvělá posluchačka, ano. Ne? Ano, to je. No, půjdu obejít další pacienty. Doktore... Jaké máte křestní jméno? Matthew. Matthew. To je Matthew, mami. Omlouvám se za to, co jsem Helen říkal.
Jako lékař tyhle věci pacientům říká. A vážně? To nemyslíte? Ale to ne, jenom, že někdy jen... Takže mě nepozvete na večeři? Ne. Vlastně chci říct, že ano. Rád vás pozvu na večeři. To je fajn, protože si myslím, že je to moc dobrý nápad. Vážně? Ano. Fajn. Výborně. Tak to mě opravdu těší. Mě taky. Hezké Vánoce. Hezké Vánoce. Matthew. Vám taky, Helen. Vypadá jako slušný člověk, viď? Líbí se ti? Pěkné Vánoce, mami. V českém znění Ljuba Krbová, Filip Švarc, Tereza Chudobová, Jiří Kvasnička, Antonín Navrátil, Lucie Svobodová, Libor Terš, Petr Burian, Filip Jančík, René Slováčková, Zbyšek Pantůček, Bohdan Tůma, Martin Spurný, Jaroslava Brousková, Pavel Vondra, Jan Maxián, Klára Jandová a Jan Kalous. Překlad Markéta a David Záleští. Dialogy Alena Navrátilová. Zvuk Dušan Matuška. Režie českého znění Martin Kolár. Pro Hollywood Classic připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2005. Thank you.
to love.